Byl čas na čaj. Nyní však je čas na cesty. Dámy a pánové, zdravím vás, vítám u dnešního videa, který je... ve kterém nebudeme hrát ruskou kampaň, jak se může na první pohled zdát, tedy pardon, sovětskou, jak se může na první pohled zdát, jelikož tohle intro mám předtočený, už jsem se dostal k ruské kampani, vy teprve máte několikátou asi druhou misi za britskou kampaň, tudíž se jdeme vrhnout na německou přehradu, která si nepamatuju, jak se jmenuje. Děkuju moc, že se na mě díváte, budu rád, když mě podpoříte lajkem, odběrem, popřípadě, když napíšete nějaký koment nebo mě zazdílíte. Děkuji moc a užijte si video. Jdeme na další misi. Co to bude? Pánové, dostali jsme nové rozkazy přímo z oddělení pro zvláštní operace. Zároveň k nám byly převeleny dvě nové posily z 6. výsadkové divize. Pro tuto operaci nám byly doporučeni díky svým výsledkům z předchozích akcí. Kapitáne Pricey, seržante Evansy, vítejte u třetí čety. Tady se nacházejí vodní elektrárny v průmyslové oblasti Ruhr v Německu. Jejich hlavním účelem je poskytovat elektrickou energii továrnám a městům v této oblasti. V minulém roce jeden chytrý chlapík vyrobil zvláštní bombu, která byla vyvinuta speciálně na vodní přehrady. Díky těmto bombám se podařilo našim kolegům prorazit přehrady Mone a Eder, což způsobilo rozsáhlé záplavy a poškození průmyslového centra v Německu. Němcům se bohužel podařilo tyto přehrady opravit. Velení po nás žádá, abychom na tyto cíle znovu zaútočili. Tady je přehrada Eder. Budeme vysazeni v noci. Podle průzkumníků je oblast kolem přehrady neobydlená. Vysazení v těsné blízkosti je nemožné kvůli německým kanónům v okolí přehrady. Naším úkolem je najít a zničit co nejvíce těchto protiletadlových kanónů, aby naše bombardéry mohly dělat svoji práci. Na úpatí této přehrady jsou elektrické generátory. Naším úkolem je tyto generátory zničit. Musíme rozmístit a nastavit výbušniny a co nejdříve opustit oblast v připraveném nákladňáku. Ten nás dopraví na letiště, kde už na nás bude čekat letadlo. To je vše, pánové. Zkontrolujte si zbraně a pečlivě si prostudujte fotografie a mapy. Před odletem se dozvíte další podrobnosti. Hodně štěstí. OK, takže jdeme zlikvidovat tuhlenstu dost pěknou přehradu, která se mně líbí. A tohle je dost zajímavá mise, protože já úplně sám tam mám všechny v té přehradě. Vystřílet, vyzabět, pozabět, povraždit a potom tu přehradu dokonce odpálit. To už si pro mě přijede, ale hrdý kapitán Price a ježičmarja, ještě někdo, sakra, jak on se jmenuje? Jmenuje se seržant Waters, už vím, seržant Waters se jmenuje. Teda nemenuje se seržant, ale je to seržant a jmenuje se Waters. A tahle přehrada doopravdy existuje a musím říct, že vypadá dost podobně jako tady ve hře, takže si s tím dali očividně dost práce, což je super. Takže my jdeme sabotovat tuhle tu přehradu, jde mi odpalit víc, tady je vody jak nachcáno, řekl bych nasráno, ale vodu většinou neserete, pokud nemáte průjem, což v této době většinou značí koronavirus, takže noste roušky, ať budete v pohodě. Pic do němčoura, já se to tady prostě tu uložím. Ani za chviličku vyvolají na mě poplach, kde, já jsem ho netrefil, teď ho trefím, proč se leháš, trouba. Kdyby utíkal, tak ho spíš netrefím. Jau, teď mě ale někdo dal. A tady jsou dva, nemám něco lepšího? Já mám Stena, tak to tady dělám. Umři. Děkuju. Je ten druhej. Je nalevo nebo napravo? Oh, ruce vzhůru. Vzej se. Odhoď tu zbraň. Sakra už ale. Já tě s ní ubiju. Chcipni. Hajzl jeden. Co to dovolí? Do mě, do Angličana tady střílet. A o německou pušku, mám takový pocit. Jep, to je německá. Teda všechno to poberu. Hakenkreuz. Oh, to je pěkná přehrada. Vše světýlka, tamhle se taky podíváme. Ovšak vy to uvidíte. Protivzdušná obrana, ty se zbavíme. Tohle nenápadně. Pěkně po gentlemansku, už po mně někdo tamhle co spálí a ten nemá šanci mě trefit. Nějaký trouba, co jsem tak jako myslí. A je přitom zvládne velký hovno.
Prásk, ty taky se zbavíme, tohle se mi nelíbí. Tohle už má ale pušku, ten by mě možná i mohl trefit. No to je idiot, on tam zaběhnu. Tak nic no. Tej, tyhle do prdele. Na ten kulomet jsem úplně zapomněl. A teď mi to tady bouchne v zádech, to nechci. Dobrý, ale sakra. Umři. A tohle z toho se zabavím granátem. Tak ne, on mě viděl. On mě tam trefil do hlavičky. Dobře, na toho kulomečíka jsem tak trochu zapomněl, no. Se stává. Se občas prostě stává. Tak znova. Hej, bouchni. Hej, dej tam tu bombu. Tě zabiju, nezabiju, nepovedlo se mi to. Tak nic. Krása, ale teď mám tebe. Teď tě takhle můžu trefit, to je lemplák, on mi tam ukázal svoji nohu. Nemáš mít tak velký haxny, demente. Teď odpálím tebe, další Němec, pic. Už není. Vemu si projít tu stena, tady by někdo mohl vyběhnout a... Jej. Ten se tady krčil, kemper zasranej. To jsem tady upřímně nečekal. Vezmu si lékárničky a vykouknu, no jasně, že jo. Si to pamatuju, ne? Rouchen verboten! Netuším, co to znamená. Možná něco jako udržujte bezpečnost. Co já vím? Německy neumím. Učil jsem se jenom rusky. A tady si někdy nepamatuju, na které straně bude východ. Tady bude východ, no tak to mi mohlo dojít, když za mnou je plot. Nebo nějaký ten přidržovací ten. Já tam hodím dáreček. No, oni oba dva odběhli. On mě ten granát ubral na takovou dálku. To bych neřekl. Ojojojojojoj, chcípni. Dobrý. Ne, další. Tak ale už umřeš? Možná mě vědí. A přemýšlím, co se nechám zazvrnit, protože do toho stena jako nemám dvakrát. Do toho stena nemám dvakrát moc nábojů. Ne. Tej. A do toho stena nemám dvakrát moc nábojů. A hlavně tady nebudu mít kde sbírat, protože Němčouři stena nemají. To je taková klasická britská zbraň, která měla tendence se dost kazit. Já nevím, odkud přijde. To je odkud přijde. Jo. No jistě! Umlátím ho. O, jak s tím... To bych potřeboval, aby mi někdo nastavil prdel. Protože bych jenom dělal. Neřví do toho rozhlasu, nikdo na tebe není zvědavej. Idiote. Ne, nabít to v klidku. No, to snad byl nějak dlouho, jsem čekal, že to přebiješ rychlejš. Kopak to tady máme, no tam máme nějakýho týpka. Samozřejmě, že to je Němec. Hej. Měl mě. Hodnej Němčour. Tady mám dalšího. Pizza je po něm. Ještě někdo? Už tady nikdo není. Nabíto, kolik nám to zbylo nábojů? 10, to jsme museli dobít přece. Umři, ty s tou čepičkou. No. Dostali jsme nějaký náboje. Jo, Němci. No samozřejmě někdo jiný by tady byl. Ne, zabiješ mě. Ještě někdo? Tamhle ten hajzl mi tam dělá problémy. Co ty tam? Ten se mě tam teda nelíbí. Já mu tam hodím granáta. Umři. Ha, to je idiot, on... Já bych přizal, že ho hodil. A vypadnul mu tam zpátky k němu. Očividně ne. Hů, to je akce. Děli jste ty mé reflexy? Ten tak někdo nemá. Buďme chviličku sticha. Umřeš ti říkám! Nahoře mě sere. Já se toho nahoře předem zbavím. Teď se zbavím. On si kleknul! Jaký chytrej. Kouká na tutoriály na YouTube určitě. Potřeboval bych víc životů. To je šulin. Jak to dělají? Potřebuju tohle. Ale tak ty vole. Co to je tohle? Oni podváděl, no teď ty jste jak idiot a on mě nedokáže trefit, krása. Jo, mezi tím, co tady kontrolou nahrávání, tak mě zabije druhý. Tak pojď. To je idiot, on fakt čel. Já mu tam hodím granát a to bude jednodušší. Nehažo jsem! To je idiot, dobrý.
Už běží. Ale trefil jsem ho. Určitě je vykrvácí. Já si místo toho Stena tady půjčím aspoň pušku. Protože s tím skoupem se mi střílet nechce. Na takovou blízkost. Kde budete? Oni přijedou tady. Já jim tam hodím granáta, jak přijedou. Tady jsou tu dva. Zabil jsem je? Jo, ale tenhle to přežil. Jak to, že jsi to přežil, hochu? Au! Já jsem to uložil taky v dobrý moment, zrovna když mi dal ránu. A tady máme P40, tu přesně potřebuji. A tady mám také pocit, že zrovna, když vystoupím na druhé straně. Ne, tak ne, tak ne, tak, tak prej ne. Vem tu zbraň, ty idiote. Proč se jede tak pomalu, nahoru to vyjelo rychlejš. Vidím lékárničky, to přesně potřebuji. Už vás slyším, zabít. Ještě jeden. Krásně, já jsem frajer. Kdyby to čekal, že na německý přehradě bude tolik Němců. Ozbrojených. Cípni. Další. Jak ty fakt dost? Ne, ty idioté. S tobou jsem nepočítal. Jak zdrhá, ne? Sráč jeden. Tak pojď. Hajzl. Teď se na to jemu dokonce sniperku. Už tam kouká, debílek. Kdo jde další? Výborně, máme tady dobrovolníka. Krása, jsou v mém 40 tady úplně samo. Ne, ty krete. Cože, on je ještě tady někde. Kde ses tady vzal? To jsem si vůbec nevšiml. Za dveřma mu nebyl, tam jsem ho teda čekal. Tak jsme se dostali až dolů. A to mi nepřišlo, že jsme tolik jeli. Tím výtahem jako tak nízko. Já ho netrefil, jak to? Neutíkej přede mnou. Kam zdrháš? Ne. Zemři a ty taky. Přijdu další? Ty přijdu určitě další. Já to tady musím odpálit. Englanda, přesně tak. Já jsem z Británie. Dokonce z Velké Británie, víš? Vezmu si sniperku a odprásnu vás. Všechny. Kde jsou další? Tamhle. Já ho nevidím, takhle. Ha. Musím se tady opět zbavit této protiletecké obrany. To nebude problém. Musím si prostě tu sniperku, tady budu potřebovat střílet ti na dálku. Zničím světilko, ne? Co vy na to? Půjde to? Zničit světilko? Já už si to nepamatuju. Nepůjde, ne. Ty vole, to je velká vlajka. Víte, kolik taková vlajka musí stát vyrobit? No vlastně asi ani moc ne, protože jim to podle mě ještě užijí v koncentrákách. Tyhle, to je taky druhá taková obrovská vlajka. Taky bouchni. A já tady čekal další Němčoury. Ne, tohle ne. Toho taky ne. Jo, jak vylít. A vy chcípněte. Děkuju, fakt hodný. Takovou spolupráci tu bych tady nečekal. My dáme bomby, tady to ale neodpálíme hned, tady to bouchnáš pozdějiš. A vy si tady vzal tu MP45 třeba, co jste měl, teda 44. Ano, přesně tak. O, to je zbraň mužů. Já se teď musím dostat tamhle. Nahoru, na tu přehradu, tam už by na nás měl čekat kapitán Price s majorem Ingramem v nákladňáku. Takže odsud musím co nejdřív vypadnout. To byl aim. Jak svině. O, Němčouři nahoře ještě, že jsou zmatený jak švestky. To já nevím, jestli bývají švestky zmatený. Švestka si úplně nemůže být zmatená. Jdeme nahoru a tady už určitě budou zase čekat ty parkanti. Slyšeli jste to? Už mají zajatýho toho šéfa jejich. Tam mluvil ten. Ho. Umři. Díky. A další. Ne, další. Kde? Tamhle.
Už není. Tora, tora. Teda, to mělo být možný. Já jsem se jich nalak, víte? To už by nikdo být neměl, mám takový pocit. Ty už jsou všichni mrtví, ty jsem všechny povraždil. O, tady jsou ještě životky, tak prostě si vezmu, že ho, nepohrdnu jíma. Je! Ať jsem se malým pozral. Tak pojďte. Já se vás nebojím. Jooo! Krása. Ještě i lékárničky mi z nich vypadly. To je luxus. Major Ingrame. Kapitáne Pricey, už jsem tady. Nazdar, kucí. Výborně, chlapče. Rychle, naskočte, dělejte. Udycháš, chlapče. Jdeme. Jdeme pryč, hoši, jdeme pryč. Je to tady samý blázen. Ježmarja, samý Němčouři. Toho zabiju. Kurva, mi po mě střílej. Co si to dovolujou? Praj se opatrně, jo? Nemáš tvrzený sklání, neprůstřelný. Nic takovýho, musíš dávat bacha. Ty idiot, on se tam lehnul. My ho přejedem. To je kretén. To je ale lemplák. A tohle ještě taky sejmu. Sejmu samo? Já myslím, že jo. Každopádně tohle se všechno z dnešního videa. Jsem moc rád, že jste se dívali, budu rád, když mě hodníte lajkem a odběrem. Děláte pro mě toho dost. Děkuji, zatím se mějte a zdar.